Dobrý den, vítám vás u 6. lekce kurzu Uživatel Excelu. Dnes se zaměříme trochu na bezpečnost dat, čili ochranu v prostředí Excel před nějakými nechtěnými, nežádoucími změnami pomocí nepovolaných osob. Tak například mějme tabulku, ve které si uživatelé zapisují příchod do práce a odchod z práce, vypočítá se, kolik hodin v té práci strávili a jaká jim náleží hrubá mzda. Tady máme ještě možnost pro mistra, aby napsal nějakou poznámku k tomu výkazu. Na listu 2 vidíme, jakou sazbu ten člověk, který tady zapisuje docházku, má. 85 korun na hodinu. A díky tomu zde tedy můžeme vypočítat z těch strávených hodin v práci, můžeme vypočítat, kolik peněz mu náleží za tu směnu. No ale rádi bychom zase, aby nepovolené osoby nemohly ani vidět tento sešit, ten patří pouze jednomu člověku, ale zároveň ten pracovník by měl mít právo pouze na zápis do například těchto buněk, ale určitě by neměl mít právo změnit výpočet počtu hodin, natož hrubou mzdu, aby si automaticky něco nepřidal, případně tuto sazbu, aby nemohl změnit. Takže zabezpečujeme náš sešit. Na chvilku se vrátíme do formátování buněk. Označme si buňky, které budou obsahovat příchod a odchod. Tak například buňky B3 až C22. Můžeme použít třeba pravé tlačítko myši, abychom nemuseli z karty revize, kterou budeme na tu bezpečnost používat, přepínat na kartu domů a hledat tam formát buněk, tak použijeme pravé tlačítko myši a formát buněk. Všimněme si karty zámek. Tu jsme zatím nezmiňovali. Tak na kartě zámek jsou dvě jednoduchá vyškrtávátka, kdy první znamená, tyto buňky jsou uzamčeny. V okamžiku, kdy se zamkne list, se do uzamčených buněk nedá nic zapsat. To bychom samozřejmě nechtěli, protože potom by člověk nemohl zapsat svůj příchod a odchod. Takže těmto buňkám dovolíme zápis tím, že zrušíme zaškrtávátko uzamknout. Druhé zaškrtávátko funguje na buňkách, které obsahují vzorec. Skrýt vzorec umožní vlastně ukrýt, jakým způsobem jsme se dostali k tomu výpočtu. Uvidí uživatel pouze výsledek, ale neuvidí samotný vzoreček, který ho vypočítal. Tak nám pro tyto buňky bude stačit zrušit to uzamčení. OK. V těchto buňkách budou potom samozřejmě ty vypočítané hodiny a ta hrubá mzda. Tak ty bychom nechtěli, aby uživatel mohl měnit. Tak opět pravé tlačítko, formát buněk. Jsou zaškrtnuty jako uzamčené, tak to je v pořádku, ale navíc jim ještě přidáme, aby se skryly ty vzorce, skrýt vzorce, a aby uživatelé nevěděli třeba přesně, jakým způsobem jsme se dostali k tomu výpočtu. OK. Teď tedy si připravíme výpočet až do toho řádku 22, aby až obsluha bude zadávat příchod a odchod, aby se vše automaticky doplňovalo. Tak vyzkoušíme si uzamknout tento list, jak jsme to správně navrhli. Uzamknout list. Vyběhne dialogové okno, které vám umožní zejména vyplnit heslo, které bude nutné zadat pro odemčení tohoto listu. To je samozřejmě velice doporučováno, protože pokud bychom uzamkli list bez hesla, tak kdokoliv, kdo by našel tlačítko odemknout list, tak bez znalosti hesla zase by měl plnou zprávu nad tou naší aplikací. Tak proto zadáme nějaké heslo. V praxi se doporučuje zadávat heslo, které nemá žádný význam. Je to třeba na první pohled nesmyslná změť znaků. Ideál, když se tam kombinují velká, malá písmena, háčky, čárky, číslice, nějaké speciální znaky typu procenta, tečka, otazník a podobně. Takže takové ideální heslo je velké Q, malé š, 13, vykřičník, 28, b. A teď mi ho někdo zopakujte. To se nedá samozřejmě zapamatovat, že?
ale přesto byste měli volit hesla, která o vás nic nevypovídají, v ideálním případě vůbec nic ani neznamenají, ale neměli byste je zapomenout. Tak my teď pro jednoduchost zadáme třeba heslo 1, 2, 3, 4. OK, systém se zeptá ještě jednou, aby jsme si byli jistí, že jsme se nespletli. 1, 2, 3, 4. OK. Tak od této chvíle máme uzamčený list. Všimněte si, že některé volby zešedly, nemůžeme třeba ani formátovat a podobně. Ale v této buňce můžeme napsat příchod 6 hodin 22 minut a odchod potom bude třeba v 15 hodin 35 minut. Správně se vypočítá. Pokud ale by jsem chtěl změnit něco v této buňce, klávesa delete, opět vykřikne varování, že se pokoušíme změnit uzamčenou buňku, takže to nepůjde. Navíc si všimněte, že v řádku vzorců vůbec není vidět výpočet, jak jsme se dostali k této hodnotě. Ani hrubá mzda neodhalí, že se třeba používá odkaz na list 2 do té buňky C2. Nemůže tedy uživatel jednoduchým klepnutím do buňky zjistit a vystopovat, odkud bereme hodnoty. Nicméně, co samozřejmě může, je, když náhodou klepne na list 2, tak tadyhle vidí tu sazbu. Tento list jsme nezamkli, ten je pořád k dispozici, takže kdyby to našel, může semka napsat 120 místo 85 a podívejte se pak na tu krásnou výplatu. Tak i list 2 a každý list, který by neměl umožnit opravovat ty buňky, bychom museli zamknout zvlášť. Navíc my bychom ani nechtěli, aby tento list byl vůbec vidět. Tak listy se dají formátovat, stejně jako buňky, například klepnu pravým myšítkem opět zase na list a zvolím si, že tento list by měl být skrytý. Skrý, prosím, tento list. Takže vůbec se ani neukáže v té nabídce. Nicméně pokud uživatel ví, že mohou existovat skryté listy, nemá problém klepnout kamkoliv do jakéhokoliv libovolného listu nebo použít na kartě domů formát a zase zobrazit. A ukážou se skryté listy a libovolný z nich si vybere a klepnutím na OK opět zase zobrazí. Tak by bylo pěkné, aby když už list skryjeme, provedu to, aby se nedal jen tak zobrazit. A to se opět řeší na kartě revize, tentokrát je budeme zamykat sešit. Zamknutí sešitu. To je velmi jednoduchý dialog, má dvě zaškrtávátka a není chybou, když to necháme takto výchozí. Samozřejmě bychom zadali heslo, já teď pro jednoduchost ho vynechám. Nezeptá se, ale už nemůžeme list zobrazit, přesunout, přejmenovat, cokoliv, co se s ním dá dělat jako s odemčeným sešitem, z listy prostě teďka nemůžeme hnout. Takže pokud bych zadal heslo a uživatel by ho neznal, nemůže si ten list ani prohlídnout. Přesto ale výpočty fungují dál a odkazujeme se v tomto vzorečku i na neviditelný list. Ještě k této poznámce mistra se na chvilku zastavíme. Můžete dokonce na už zamčeném listu povolit jednotlivým lidem, nebo těm, kteří mají prostě dané oprávnění, aby mohli s konkrétními buňkami, případně s celou oblastí buněk, pracovat. Tak například ten mistr by mohl dostat oprávnění zapisovat něco do této buňky, která sama o sobě je zamčena. K tomu slouží volba povolit uživatelům úpravy oblasti. Teď samozřejmě nemůžeme, máme uzamčený list, nic se s ním nedá dělat, takže ho zase odemknu. Tlačítko odemknout list, zeptá se nás na heslo, doufám, že jsme ho nezapomněli. 1, 2, 3, 4, OK. Tak na odemčeném listu zase můžeme přidělovat oprávnění. Povolit uživatelům úpravy oblastí, to je naše volba. Tak těch oblastí tam můžete mít, kolik chcete. Já jsem si pro jednoduchost zase vybral jedinou buňku, tadyhle sloučená buňka G3. Přidám tedy tuto novou oblast, pojmenuji si třeba poznámka mistra. Jedná se o tuto oblast G3 až G6, že? A mohu zadat heslo té oblasti, tak třeba mistr
heslo jsem zadal mistr. OK, ještě jednou. Mistr. OK. Potvrdím a uzamknu list. 1, 2, 3, 4. OK. Zopakuji. Tak pokud to máme takto a byl bych náhodou tím mistrem, tak mohu klepnout do poznámky mistra, což je uzamčená buňka, že? Té jsme nepovolovali zápis. Něco budu chtít zapsat, tak se mě zeptá na heslo. To bylo mistr. OK. A už můžu začít psát. Toto je poznámka. Tak takhle to funguje v případě zamčení listu a zamčení sešitu. Navíc ještě můžeme celý ten sešit, celý ten dokument opatřit heslem, které nám zabrání ho otevřít, pokud heslo neznáme, vůbec se na něj podívat. Protože i prohlédnout si tento sešit může být docela cenná informace, že? Takže nepovolaní nemají mít právo ani k otevření tohoto sešitu. K tomu se dostaneme nejsnáze při ukládání. Soubor uložit jako. Tadyhle takhle můžeme dát třeba název výplaty. Výplaty. A teď si všimněte takového nenápadného tady nástroje. Když rozbalíte nabídku nástroje, tak třetí volba je naše. Obecné možnosti. A sem si tedy zadáváme jedno ze dvou hesel. Heslo pro otevření znemožní vůbec náhled na ten soubor a heslo pro úpravy bude vyžadováno v případě, že člověk tam bude chtít dělat nějaké prostě změny. Tak heslem pro otevření bude například open. Open. A heslo pro úpravy bude edit. OK. Znovu musíme zopakovat. První heslo bylo open. OK. Druhé heslo bylo edit. OK. Tím jsme změnili vlastnosti toho souboru. Výplaty máme nadefinováno jméno. Uložit. Pro tuto chvilku zavřu sešit, protože jsem dokončil tu práci a teď budu chtít pracovat s ním znovu. Soubor. Naposledy otevřené soubory, tady vidím ty výplaty. A jelikož je uzamčen, tak se mě zeptá na to heslo. Pokud ho nebudu znát, nedokážu ho ani otevřít. Zadám-li heslo open, OK, tak se mě zeptá ještě na to heslo pro ty změny, které když nebudu znát, tak můžu dát jen pro čtení. A teďka tam nemůžu provádět žádné zásahy, žádné změny. Kdybych třeba na list 3 něco zapsal, jejda, podívejte, ono to jde. Tak kde je to, že to je jen pro čtení? Tady se to píše v závorce, jen pro čtení. Je to v tom, že opět nemohu uložit soubor, který je jen pro čtení. OK. Musím si ho uložit jako kopii někam, přejmenovat ho, ale ten původní soubor zůstává netknutý. Uložit bych to mohl až v situaci, kdybych zadal to druhé heslo edit. Takže to je pro dnešek vše. Příště se těším na shledanou.